4krát na olympiádě, 7 olympijských medailí z toho zlaté, to je bilance jako Justin Altramanová, letošní vítězka univerziády, ale na 400 metrů, studentka tělesné ve Stellenboši, no a veterán ze druhé Maria Belinpa-Sakiová, Řekyně, která postupovala jako třetí na čas za 23:12. Máme tedy kompletní osmičku. Alison Felixová, jak už bylo řečeno, která letos jako jediná zaběhla po 22 vteřin, ale já věřím, že ve finále se tady po 22, která ze závodu dostane, možná i 2, tak Alison Felixová dala přednost čtvrtce a uvidíme ji dnes v finálovém závodě na oválovém běhu. Opět první 2 automaticky do finále, případně 2 další na čas. V této chvíli jsou postupovými časy 22:32 je Vetlalové, Koliové, to je vynikající výkon, a 22:56 nový osobní rekord Marie-José Talové, finalisty z toho. Belinpa-Sakiová, Altramanová, Kendall Brownová, Ashley Smithová, Tamová, Hubrová, Jacintová, Santusová, 4. a 6. dráha by to měla být, ale mezi nimi běží skvěle Dina Ashley Smithová. A ta jde do cílové novinky jako první a tady dokazuje, že přijela do Pekingu. Tahle mladička, 19letá Brinka se skvělou formou 22:13 proti vítr 0,1.